Přátelé, vítejte u videa, ve kterém bych vám chtěl prozradit tedy zkušenosti z těch všech ústních i online zkoušení, které jsme teďka měli, protože některé věci se tam u vás opakují, tak abychom měli k maturitě jasno. Takže tohle teďka nebude nic, kde se dozvíte nějaká jako fakta ohledně autorů, ale chtěl bych vám říct nějaké poznatky z toho, jak jsem vás zkoušel. Takže jak by se to mohlo jmenovat? Toto video by se mohlo jmenovat 10 nejčastějších chyb 4. A. Nevím, jestli jich mám 10. Tak, první. Nechci plácnout nesmysl. To je takové jako zásadní. Já jsem se vás častokrát na něco zeptal. A vy jste jako, cítil jsem, že máte nějakou odpověď, že víte, že byste chtěli odpovědět, ale bojíte se, co když to bude nesmysl, co když to bude hovadě. No tak když neodpovíte vůbec, tak je to úplně na stejný úrovni, jako když řeknete nějaký nesmysl, takže ono už je to jako v podstatě jedno. A když neodpovíte, tak na tom strávíme další, daleko víc času, já to z vás budu nějak jako tahat a ve finále se třeba dostaneme k tomu, že tu odpověď nevíte, ale pokud mi ukážete, že tu odpověď nevíte, tak já už se v tom nebudu vrtat, že jo, a zkusím navést to zkoušení někam jinam. Ale takhle já si budu myslet, že prostě to tam někde je a budu se to snažit vylovit. Takže třeba prostě, kolikrát jsem se zeptal na něco autorovi, vy jste to jako věděli, ale báli jste se, tyjo, teďka je to renesance, je to meziválečné období, nevím, tak radši mlčím, jo, takže ne, takže prostě si to pokuste se odpovědět, většinou odpovídejte tím, co vás první napadne, protože ta myšlenka bývá nejlepší. To souvisí s druhou věcí. Myslím si, že častokrát si řeknete v hlavě, na něco tak banálního se mě přece nemůže ten Fica ptát. Je to častokrát třeba u vypravěče, jo? Já se zeptal, no a co bychom řekli o vypravěči. A teďka jako u některých jsem viděl, no já vím jenom Air Forma, jako co jiného bych mu řekl, tak řeknu Air Forma, no a já řeknu, no to je ono, to je to, co jsem chtěl slyšet. Nebo jsem se chtěl zeptat, jaký další prostě český meziválečný autor tvořil a varoval před válkou. A vy si taky řeknete, no tak Čapek je jasný, ale na toho by se mě asi neptal, kdo tam ještě byl. Ne, já chci mě toho Čapka, já chci mě to první, to zásadní, že jo, to ne, já to vím, že vy to víte, ale ta komise, která tam bude sedět, ty to netuší, že jo, někteří vás neznají v té češtině, takže oni nevědí, že takhle excelujete, takže vy tam musíte to vystavit na těch úplných banalitách a pak se můžeme teprve dostat k nějakým těm dalším vyšším věcem. S tím úzce souvisí třetí věc. A to je u neuměleckého textu. Velice často jste říkali, ačkoliv to byl populárně naučný, ten text, nebo publicistický, vy jste říkali, že to je prostě sdělovací. Je to proto, protože vy patříte k tomu nejinteligentnějšímu procentu ve vaší generaci, a ne-li vůbec jako obecně, protože prostě já vím, že si z Gulzu všichni jako děláte srandu prestižní gimpl, ale my jsme prostě prestižní gimpl. Když se bavíte pak s lidma na vejškách, tak oni jsou rádi, že prostě ten gimpl nebyl tak jednoduchý, protože se umějí učit, znají stres, je to tak, jsme výkonnostní škola, tak vás připravujeme na nějaký výkon. Vy teda pocházíte prostě jako z těžkýho gimplu, navíc prostě těch hodin, co tam trávíte a tak dále, těch textů, co už jste se mnou prošli, ale i s ostatním, i ve svém volném čase, to jsou tisíce, že jo. A vy už jste si prostě vytříbili nějaký názor, nějaký vkus a vám třeba může nějaký populárně naučný text připadat jako jednoduchý, prostě sdělovací, protože byste ho pochopili na první dobrou, není tam podle vás nic náročný. Ale prostě sdělovací styl je tehdy, když se prostě mezi sebou bavíte o tom, jak jste si včera zahráli volejbal, nebo jak se včera hrál fotbal, nebo co se stalo na tělocviku. To je prostě sdělovací styl. Jo. V podstatě to, co je napsaný, tak už to nějakou publicistikou nebo odborností zavánět prostě bude. Takže tady na to pozor, aby vám vlastně ten váš už vytříbený vkus trošku jako, řekněme, nezakryl to hledí. Jo? Takže na to si dávejte pozor, že ten prostě sdělovací funkční styl je skutečně jednoduchý, bez nějakých dlouhých souvětí, s velice jednoduchou hovorovou slovní zásobou. Jo? Takže abyste pak poznali ten odborný styl, prostě odborný styl, proč tam furt dávám to, vidíte to, no, odborný styl, populárně naučný, či publicistický článek. Tak,
Čtvrtá věc. Je krásný, co se dokážete o autorech naučit, ale často to jsou zbytečné věci, které vám zaplácávají váš geniální mozek. A jsou to detaily ze života, které jsou irrelevantní. No, častokrát jsem se dozvídal takhle. To, že třeba, co je ze života důležitý, že Karel Havlíček Borovský byl uvězněn v Brixenu. Důležitý, jasně, protože tam napsal třeba tyrolský elegie a měl to celý význam prostě i na nějakou českou náladu v tom Rakousku-Uhersku. To, že byl třeba Viktor Dyk politik, dobře, mohlo by se říct, musel byste říct, jak, proč, on byl takový ten, který i po té první světové válce tlumil ten optimismus a říkal, hele, pojďme zase začít makat, nebudeme furt jenom oslovat, OK. Ale to, že Vladimír Nabokov trénoval tenis, lidi, to, že co dál třeba, no, že Karel Čapek byl vášnivý fotograf, jako jo, že jsou to pravdivé věci, nedostanete za to jako negativní hodnocení, ale je to zbytečný, já toho autora, máme nějaký 3 minutky podle autora, na Shakespeare si nechávám víc třeba, ale jako něco, co je prostě relevantní k té tvorbě, jak to k tomu vztáhnout, jo, zase, pokud o Shakespeareovi budete říkat, že vlastně vedl to divadlo Globe a že byl oblíbencem Alžběty I, to je absolutně relevantní, to je super, že prostě máma šila rukavice, nebo táta je prodával, jako nevím, no, to zase jako úplně relevantní asi není. Takže vždycky si najít to, co je prostě nějak jako relevantní, klidně mi napište, je tady ta informace ještě nějak jako v tom, k tomu relevantní, abychom tam právě ty 3 minuty netrávili tím, že se budeme bavit o tom, kde studoval, jak žil a co měl za rodiče a tak dále. Tak, zasazení výňatku nemusí být 100% přesné, jste perfekcionisti, což je super, ale třeba to se stalo teďka s Terkou, to poslední zkoušení, jsem vlastně nemohla rozhodnout, jestli to na začátku nebo na konci, já ji absolutně chápu, ale tenhle myšlenkový pochod jsem se dozvěděl až po zkoušení, takže klidně můžete říct, tenhle úryvek je, není tak prostě důležitá část toho příběhu, že já se nemůžu rozhodnout, jestli to ze začátku, protože ze začátku máme úvahový pasáže a tohle úvahová pasáže a stejně tak vlastně nějaký zhodnocení příběhu máme i na závěr. A já teďka podle tady toho prostě to nedokážu určit, takže proto říkám, úvahové pasáže jsou na začátku i na konci. No a to pohodě. Jo, stejně jako jasně, pokud je to, já říkám, pokud je to prostě smrt Pavla Bojmera na západní frontě klid, tak jako je jasný, že asi nemůžete říct, že to je začátek, když tam to celý vypráví, to jako jo, že jo, ale pokud prostě si nejste jistý, jak můžete říct, no tak bude to někde prostě ve středu, protože tahle postava ještě žije, zároveň tady prostě ten vypravěč mluví o tomhle, ale kde přesně to je, to samozřejmě ani já bych jako nevěděl, že když byste mi dali z nějakého románu prostě pasáž nějakou, která není prostě až tolik zapamatování hodná, tak si to samozřejmě nemůžeme všechno pamatovat. Další věc, to bylo uzkoušení s Vítou Suprový. Nemusí mít vždycky pravdu. Jo, já jsem se tam Vítě na něco ptal a Vítě prostě správně si, no, ale vy tady nemáte pravdu, abych s váma tady polemizoval, pane profesore, tady to v té větě se to odkazuje na něco jiného. Já jsem si to přečet ještě jednou a říkám, no jo, vlastně máte pravdu. Pokud máte pocit, že se vás ptám na něco, co není úplně součástí toho textu, nebo se ptám špatně, tak mi to prostě řekněte. Jo. Nebo se může stát, já za ten den zkouším někdy prostě třeba i 12 lidí, pokud je do toho ještě angličtina. A já už se mi to občas motá. A je možný, že se vás třeba zeptám na něco, na co jsem se zeptal už na začátku. A měl jsem pocit, že jsem se na to ptal někoho jiného. Takže vy prostě můžete říct, no a to už jste se ptal, to je, jsem říkal, že tohle. Já říkám, no jo, vlastně, pravda, pojďme dál. Že? A stejně, jo, když tam prostě já řeknu v textu, no, ale já si myslím, že by tam ještě mohl být někde nějaký archaismus, ne? A vy řeknete, já tam archaismus prostě už nevidím, jako no, a já řeknu třeba tady to, co tohle slovo, a já řeknu, já to archaismus necítím. Archaismus je prostě slovo zastaralý a mně tohle zastaralý nepřijde. Já řeknu, paráda, super, ok, jdeme dál. Tak častokrát zapomínáme na to, a na to nezapomínejme, další stvárnění toho díla. Já snad neznám literární dílo od nás z kánonu, který by nebylo nějakým způsobem sfilmovaný do nějaký animace předělaný, tak toho taky využijte, jo? Že jsou další prostě ty adaptace, to si zjistěte, jestli je z toho udělaný komiks, jestli je z toho udělaný divadelní představení, prostě jestli to bylo, jakýkoliv drama bylo, že jo, prostě převedený na prkna. Jestli je z toho film, jestli je z toho krátkej animák pro děti, prostě cokoliv, jo? Jak ještě nějakou tu další adaptaci je potřeba, abychom tam taky zmínili. Málo se usmíváte.
A časokrát už se předem kroutíte, jakože to není to dílo, co jste chtěli. Je úplně super, že tady u vás víceméně kdykoliv jste řekli, že tohle dílo jsem nechtěl, jak se dostali jedničky nebo dvojky, což je úžasný. Ale já si nedokážu ty emoce od toho odprostit, jo? Takže vy prostě si vylosujete něco, máte tam prostě tak, co jste si vylosoval jsem si tady od Nerudy, povídky Malostranský, uděláte, Ježiši Maria. A já pak to zkoušením začínám, říkám si, Ježiš, no tak ty, na co se já teďka zeptat, co více vlastně od toho Nerudy. A nenechám vám třeba prostor, že když to, kdyby že budete neutrální, tak jedeme přesně tak, jak se má. Když se zaradujete, tak je to, že tak vím, že to bude asi dobrý. Snažte se nehroutit. Tím nepomůžete mně, protože já pak budu třeba z toho taky trošku, ne že nervózní, ale budu se snažit prostě najít takový otázky, ptát se víc, aby vás to dovedlo tam, kam chcete. A třeba se budu ptát blbě, že jo. Takže to snažte se prostě nehroutit, že to opravdu. A jak říkám, pokud položím otázku a vy na ní třeba nevíte odpověď, je jasný, že nevíte, tak vy řekněte, že nevíte. My musíme za těch 15 minut od vás nabrat co nejvíc věcí, co nejvíc informací, pokud prostě já se zeptám na něco, co dalšího Samuel Beckett napsal. Vy máte možnost dělat. A můžeme tam takhle strávit hezkých 20 vteřin, který bychom mohli dávno vyplnit nějakou jinou informací, třeba až u neuměleckého textu. A vy řeknete, nespomenu si, bohužel. Jasně, fair, ano, bude za to bod dolů. Ale ten bod třeba právě získáte tím, že nám řeknete nějakou další informaci, kterou bychom z vás jinak nedostali. Když si budete dělat přípravu, tak si tam nedělejte, o tom bych něco řekl. Jo, to nemusím, o tom bych něco řekl. To je strašně zavádějící, totiž vy si pak řeknete, jo, tady o tom ten jazykový plán, jo, o tom něco řekl. Pak jdeme na ten jazyk, vy řeknete, no, tak je to psaný spisovně a jsou tam knižní výrazy. Super, tak a co dál, pojďme se podívat na obraznost. Jo, to jsem nevěděl, že se mě zeptá. Jo, takže cokoliv, co prostě o tom textu. A zase i ten jazyk. Vy vždycky se snažíte prostě začínat tím nejtěžším, nejzásadnějším. Pojďme postupně. Je to psáno spisovnou češtinou. V přímé řeči se občas objevuje ta méně formální spisovná hovorová. Originál je napsán v angličtině. Předpokládám, že v angličtině to bylo také spisovně. Překlad tedy je samozřejmě zvolil tu stejnou formu, tu spisovnou. Můžeme tady najít vyjmenování. Tady máme 4 ovocné stromy za sebou. Ta spisovná čeština někdy přechází do knižní. Knižní tady máme třeba spojku neboť. Souvětí jsou většinou taková, řeknu, středně dlouhá, protože obsahují většinou nějaké takové 3 věty. Obraznost se nenašel, je tady jedno přirovnání, ale určitě v celé knize bychom nějaké metafory našli. Stejně tak je to jazyk aktuální, i dnes nevidím tady prostě žádné archaizmy, nevidím tady ani historismy. Jazyk je to teda spíše nebarvitý, nemetaforický, který je ale typický, protože se nám tady podává třeba prostě nějaká válečná skutečnost a pro ní by asi nebylo tu správný, kdyby se to pojmenovávalo nějakým květnatým jazykem. Nazdar. A v podstatě jsme o textu neřekli vůbec nic, ale zní to dobře. Že? Jo? To je takový jako trik, který zase, aby vás jeden trik jsem chtěl říct, který ale nevím, to si přeberte sami, jak vy to dokážete vnímat. Když budete na potítku a připravovat se a já už někoho jiného zkouším a vy uslyšíte, že ten člověk má třeba neumělecký publicistický text a vy ho máte taky, tak si poslechněte, jestli říká něco dobrýho. To tam zopakujete, my si nemůžeme jít, my vám nemůžeme říct, jo, to máte pravdu, ale před váma to tady prostě řekla Maruška, že vám to neuznávám. To samozřejmě nemůžeme, že jo. No, úplně zopakujete to, co říkala Maruška, no. Co se týče té mluvy, víceméně všem jsem vám řekl, že je to pro mě strašně těžké to hodnotit, protože já sám nemluvím jako příliš spisovně, nebo mluvím tak jako vy, já mám pasáže, kdy mluvím spisovně, pasáže, kdy prostě na to zapomenu, protože se do toho třeba
ponořím prostě do toho, co chci říkat a přestanu mluvit spisovně, takže je pak pro mě takový jako těžký vás vlastně za to penalizovat, ale musím. Ale děláte tohle správně, na tu spisovnou mluvu se soustředíte pouze tehdy, pokud víte, že po obsahové stránce to máte úplně prostě perfektní, pak můžeme i tříbit tu mluvu. Pokud se potřebujete soustředit na ten obsah a občas to řeknete nespisovně, jak je to úplně v pohodě, jako jo, no, tak zase dostanete bod dolů, prostě nebudete mít jedničku z plného počtu bodů, ale budete mít jedničku z 26 nebo 27. No, takže to je asi tak všechno, jako byly ty zkoušení parádní, moc se na to těším, ale je tady ten vykřičník, který u vás prostě stále mám, a to je to, abychom si nemysleli, že prostě ta čeština už je zmáknutá, to je v pohodě, nemusím pro to nic dělat, nazdár, je to prostě, je to pecka, je to paráda. Já si myslím, že to tak bude, ale pořád jako se samozřejmě na to připravujte. A pozor na to, abyste si nemysleli, že se vás vždycky ptám na nějaký světoborný věci, jo? Něco, protože co vy považujete za banální, za jasný, že přece se mě na to nemůže ptát, tak ano, ptám se prostě na ty ze začátku nejzásadnější věci. Bylo to super, ty zkoušení. Díky moc.